Dobré odpoledne, vážené dámy a pánové, kolegyně a kolegové. Dovolte mi přivítat vás na dnešní odpolední sekci s názvem Koordinace, kooperace, komunikace. Doufám, že v tom horkém dní všechny příspěvky, které tady odezní, budou lehkým oblažením a budou pro vás přínosem. Já na začátek určitě nebudu zdržovat a rovnou bych předala slovo prvnímu přednášejícímu, který představí tři základní principy platformy pro sdílení elektronických vzdělávacích materiálů mezi lékařskými fakultami v síti Lechmanet. A tím je pan inženýr Daniel Švarc, PhD z Institutu biostatistiky a analýz Masarykovy univerzity. A pan doktor Švarc po celou dobu existence sítě vede tým odborníků, který vyvíjí především softwarovou platformu pro řešení té sítě Lechmanet. Já děkuji za slovo. Tak já vám přeji pěkné zajímavé odpoledne. A dovolte mi tedy, bych představil ty tři základní principy sdílení digitálního vzdělávacího obsahu mezi lékařskými fakultami zapojenými do sítě Lechmanet. Ve své prezentaci bych na začátku projekt té vzdělávací sítě Lechmanet krátce představil, potom se budu věnovat nejvíce právě té společné portálové platformě a jejím principům. Představím také novinku, kterou letos zavádíme, a to je vícerozměrné hodnocení kvality publikovaného obsahu a na závěr rád zodpovím naše dotazy. Projekt Lechmanet je s tou zkratkou od tří slov Medical Faculties Network. Ta myšlenka sdílení si elektronických výukových materiálů vznikla někdy v roce 2006-2007, nejdříve řekněme lokálně mezi Brněnskou a Pražskou lékařskou fakultou. Postupně se k tomu připojily všechny lékařské fakulty v České republice a Slovensku, takže je tam vlastně v dnešní době zapojeno 11 lékařských fakult. A hlavním novým cílem a motivací toho projektu je sdílení si vzdělávacích materiálů. Na začátku té portálové platformy a vůbec také projektu Lechmanet byl portál, který jsme tady nazývali edukační webový portál lékařské fakulty, a jeho základním takovým smyslem bylo nabídnout studentům a pedagogům jedno centrální místo ve škole lékaře té lékařské fakultě, odkud by měli přístupné své vzdělávací materiály, kterých bývá na lékařských fakultách celá řada a mají různý formát. Můžou to být různé obrazové různé obrazové atlasy, můžou to být také archivy na klinikách obrazového materiálu, jsou to samozřejmě klinické kurzy, vzdělávací systém a tak dále. Čili ta rozpětí je velmi široké a studenti a pedagogové neměli nějaké místo, odkud by měli tyto všechny zdroje přístupné. Čili vznikl nějaký takový edukační webový portál lékařské fakulty. Časem se z toho stalo jakési médium, kde jsme nabízeli pedagogům, aby ty své vzdělávací materiály nejenom vyvěšovali, ale nějakým způsobem publikovali s určitou kvalitou, a tím jsme vlastně nějakým způsobem s nás dokázali i katalyzovat ten proces tvorby elektronických materiálů v výuku. Tohle je ukázka, jak ten portál vypadá. Já tady ten slide mám, protože jsme na začátku zvažovali, jestli budeme vyvíjet pro průzí z lékařských fakult spíše nějaký centrální learning management systém, systém pro vedení výuky. Ten však už byl v většině fakult zaveden a nebyla žádná motivace ho měnit. My v projektu ani nechceme jakoby fakulta víc nařizovat, nějakým způsobem je řídit. Spíše nabízíme nějaké nové řešení, kterým v tomhle případě je něco, čím říkáme elektronický publikační systém. A není to žádný centralizovaný, hostovaný systém, který by využívali všechny školy na jednom místě, ale my vlastně vydáváme samostatně instalovatelné otevřené webové aplikace, které si oni samostatně provozují. Dá se říct, že
každý ten portál je vlastně samostatné publikační médium pro ty elektronické vzdělávací stroje. A ke všem těm dneska 11 portálových instancím ještě existuje v síti něco, čemu říkáme centrální brána. A zde se vlastně integrují všechny metadata, informace o publikovaném obsahu, tak, aby se dal prohledávat z jednoho místa. Celé to pak funguje tak, že uživatel většinou, když je to studentů, tak jako navštěvuje centrální bránu, které pak ještě budu něco dalšího povídat. A tam si vlastně vyhledá lékařskou disciplínu, případně konkrétní základ konkrétní vyhledávací práce, nějaký vzdělávací zdroj. Respektive na té centrální bráně se najde pouze jeho metadata a je následně převelen na ten zdrojový portál, odkud si stahuje už jednotlivé přílohy, to můžou být soubory, dokumenty, formátu PDF, konkrétní prezentace, digitální videa a podobně. Tak, tohle je jenom taková animace, jak potom nějakým způsobem představujeme ty centrální brány studentů. Co se týče toho samotného vzdělávacího obsahu a nějaké jeho kvantity, tak vidíte tady z tohoto obrázku, že v čase nám objem toho vzdělávacího materiálu roste. Tady na tom grafu vidíte počet příspěvků v tom vzdělávacím obsahu, přičemž ale příspěvek může být různou granularitu, může postihovat různě dlouhé, třeba období toho studia, toho studia. Nicméně vidíte, že to roste skoro momentálně až na těch několik zubů, které představují určité například změny kritérií, co je a co není vzdělávací obsah, případně přistupování dalších škol nebo takových projektů. Tak, já jsem slyšel, že se budu věnovat třem základním principům toho sdílení nebo třem základním principům, které splňují všechny portálové instance. Jsou tady vyjmenovány, jedná se o mapu lékařských disciplín, potom o nějaký společný rámec pro autentizaci a autorizaci uživatelů a nakonec nějaká metodika pro ocenění kvality vykonaného obsahu. Nejdříve k té mapě oboru. Na každém portálu existuje mnoho možností, jak si nějakým způsobem rozdělit prezentovaný obsah. Většina z těch možností je samostatně konfigurovatelná pro každý portál zvlášť, to znamená, že způsobují strukturu těch publikačních portálů podle sebe. Jedna z toho je povinná, a to je tady na ten. To je tady tahle ta mapa lékařských disciplín. Původně jedná se o jednou úrovňový seznam, který obsahuje zhruba 2 lékařských oborů. Máme v české anglické jazyce. Původně jsme se dívali po nějakých mapových taxonomiích. Narazili jsme také na řadu konspektu, ale nepoužili jsme ji. Využili jsme nějakých taxonomií, které byly k dispozici u velkých publishing houseů, který pracují s lékařskou literaturou a ten iniciální seznam jsme postupně vylepšili. A dnes se dá říct, že první struktura, kterou víme jednou za rok, jsou to velmi konstruktivní změny. A každá ta změna podléhá schválení koordinační rady, které to nastane a promítá se okamžitě všechny portály na tu centrální bránu. Dále takovým společným a jednotícím prvkem je rámec pro přihlašování a autorizaci uživatelů. Dá se říct, že když si budete prohlížet obsah vzdělávacích přes ty portálové platformy, přes ty portálové instance, tak zjistíte, že si můžete vlastně vyhledávat jakékoliv zdroje, nicméně si třeba nemusíte dostat už ke konkrétním přílohám, které máte jednotlivých souborů. O tom, které ty přílohy, nebo který ten vzdělávací obsah je dostupný a komu rozhodují samotní autoři, když svůj obsah publikují a mají na výběr tady z těchto 6 skupin. Buď to zveřejní zcela anonymně, zcela otevřeně, případně jenom pro registrované uživatele, kteří při registraci odsouhlasili podmínky
nakládáním toho obsahu. Pak tady máme speciální roli, které říkáme metaperson, to jsou studenti a projektové lékařské fakulty, o té se ještě zmíním. Případně to můžou omezit jenom pro uživatele z lokální univerzity, jen fakulty a eventuálně tam nabízíme možnost, že ty materiály budou pouze na vyžádání a vlastně ty obtuzy zveřejňují pouze metadata o svém. Co se týče toho, co se týče té skupiny MEFA-person, tak využíváme Českou akademickou federaci Identit UID, o které tady myslím, že to se chcete, bude ještě řečeno. Tady tuhletu federaci provozuje CESNET, my jsme si vlastně, MEFA-net, jsme si prosadili vznik právě toho, atributu MEFA-person, kterým sledujeme jednoduchou řetězovou konstantu, která ukazuje, ze které ve fakulty uživatel je. A výhodou tady tohohle přístupu je to, že si naši uživatelé musí vytvářet 10 separátních uživatelských účtů pro každý portál zvlášť. Posledním takovým společným principem je metodika pro hodnocení kvality obsahu, protože na začátku, když jsme portálovou platformu nějaké stabilní verze vyvinuli, dali k dispozici, tak se samozřejmě začaly objevovat příspěvky velmi kvalitní a také méně kvalitní. A chtěli jsme to a pořád chceme, a řekněme, že se to ještě do dneška úplně nepodařilo nějakým způsobem tu kvalitu sjednotit. Používali jsme historicky dva mechanismy, jeden byl založený na odborných řízeních, která byla vypisována etičními komisemi nebo výhledovými komisemi na jednotlivých fakultách, a nebo jsme používali něco, čím jsme říkali podpisy grantů. V současné době, asi dva měsíce, kdy jsme vlastně implementovali celozměrný model hodnocení toho vzdělávacího obsahu, který je založen na čtyřech nějakých doménách. Ta první je existence vůbec recenze ke každému příspěvku. Příspěvky bez recenze dále vlastně ten model nepostihuje. Druhá dimenze toho hodnocení je vlastně úroveň té cílové skupiny uživatelů, což je užitečná informace jak pro ty uživatele, tak i zase pro recenzenta, takže ty jednotlivé dimenze toho modelu se určitým způsobem provazují. Dále sledujeme, která více druhá média nebo multimédia jsou obsažená v každém tom příspěvku. A konečně čtvrtou dimenzí je jakési skóre, které vytváří sami uživatelé, a v tom skóre oni hodnotí, jaká je hodnost toho materiálu pro jejich samostudium, protože ne každý autor, ne každý učitel v dnešní době umí ještě dobře vytvářet materiály, které jsou hodné i pro samostudium. Tady jenom překlad českého jazyka. Jak to potom celé funguje, mám na mysli netriční publikační proces na každé fakultě. Tady tohle ukazuje dvě situace, které můžou nastat. Ta fakulta používá jednoho garanta za celý ten publikační portál, ale jich má víc a ty jednotlivé garanty jsou navázány na lékařské disciplíny. A při vzniku příspěvku, to znamená, když autor dokončí svůj příspěvek ve spolupráci s nějakým redaktorem většinou, tak dostává garant svého oboru automatickou notifikaci. Dále komunikuje většinou s nějakou ediční nebo learningovou komisí, která mu poradí, no třeba my se odvozujeme sám, to už necháváme na těch fakultách, která mu poradí, které recenzenty má pozvat. Takový ustálený kursem je, že jsou dva a aspoň jeden je habilitovaný a oba dva na pracoviště, když je autor. A ti recenzenti pracují dále pořád v prostředí toho portálu, tam, kde získávají své uživatelské účty a vypisují elektronický posudek. Tak jsme taky v podstatě sjednotili nás osadu otázek, na které se odpovídá jednak binárně ano, ne, a jednak k tomu ještě doplňují recenzenti své komentáře. Všechny tyhle ty procesy probíhají tedy v rámci toho softwaru, té platformy, kterou dáváme k dispozici na každou fakultu.
Jak to potom vypadá v praxi? Tady je příklad jednoho příspěvku, jedná se o nějaké, pardon, jedná se o digitální video, které je popsáno, tady tohleto, tohleto všechno jsou jakási interneta, kde je potom odkaz na vlastně flashový přehrávač, který video přehraje. Vidíte, že je tohle přístupný třeba úplně pro všechny, pod jakou licenci dám to Creative Commons je to publikováno, v rámci jakého lékařského oboru, a tady tohle je vizualizace toho čtyřizběrného hodnocení kvality, který je nám zvětšený, čili jak vidíte, jsou tady ty typy multimediálního materiálu, které jsou k dispozici. Je tady ta binární jednička, že je to zrecenzováno, když se na to klikne, tak se odkruží, protože ty slidebox, ve kterých jsou potom všechny podrobné informace o tom recenzním řízení, včetně kontaktu na autora a včetně kontaktu na oba dva recenzenty. A je tam taky uveden grant, který vlastně zaštitoval jmenování těch recenzí. A tady vidíte cílovou skupinu, kombinaci cílových skupin, pro koho je to vhodné a možnost, možnost studentů se vyjádřit k té vhodnosti pro samostudium. Naše vize je taková, že bychom rádi po implementaci toho čtyřhodinového hodnocení měli k dispozici jakousi vlastně doplněnou baterii těch metadat, na základě které bychom byli schopni prezentovat ten vzdělávací obsah pro každý obor trošku jiným způsobem, než je to dnes. Dnes je to taková hromada neuspořádaného materiálu. Jediným kritériem je, jediným třídícím indexem jsou lékařské disciplíny. A my bychom rádi podle těch čtyř rozměrů, které jsem tady popisoval, vlastně ten obsah nějakým způsobem třídili a přizvali potom vlastně odborníky ještě z českých odborných společností, kteří by zde začali fungovat něco jako tutoři a vlastně by ještě nějakým způsobem podali své komentáře k tomu, co je v rámci publikováno, co se třeba chybí, čím má student začít, čím má začít pregradování studentů, čím má začít pozdravování studentů a podobně. Čili tohle je naše vize a tohle jsou naši vývojáři a portálové administrátoři. A to je vlastně konec na prezentaci, že bude tedy nějaké výtazy, které nám všechno pomůže. Já bych se rád zeptala nějaký dotaz. Tak pokud není, tak já využiju svého práva dotazu, či vám zaujalo mě, jste hovořil o uživatelích, kdo teda všechno můžou být uživatelé, to tak obecně řekli, že tady jsou to jenom studenti lékařských fakult, anebo jsou to i případně lékaři z praxí, či bez praxe, kliničtí lékaři a podobně. Takže by mě zajímalo tato věc a dva otázka, nakousl jste tam autorská práva a jejich ochrany, takže Creative Commons by mě zajímalo, jakým způsobem je řešená tahle ta věc ve smyslu teda těch připravovaných materiálů. No, tak nejprve těm uživatelům, kdo je teda na Faberso, v současné době jsou to studenti a pedagogové lékařských fakult a začínáme s rozšiřováním tady toho atributu i na zaměstnance fakultní nemocnice. V tuto chvíli to ještě není, ale použít ten způsob a nesmí do toho zastavovat.
mám si myslím, že ty možnosti toho vědět krátka celá základat, protože jsme dělali tu hrubu ten výkonný fakt. Tam ještě pane přihlášky někdo dotazem. Takže pokud ne, tak já děkuji panu inženýru Švácovi, tam PhD za přednášku.